Většina rodin vaří na ohni. Zvláště ženy a děti pak mají kvůli kouři problémy s dýcháním a alergiemi. Kvůli velké spotřebě dřeva postupně mizí lesy a do ovzduší unikají skleníkové plyny. Obstarávat dřevo je náročné, především v době sázení a sklízení rýže. I proto se paní Mao rozhodla pro stavbu domácí bioplynárny. Farmáři pomocí jednoduchého zařízení dokážou přeměnit trus domácích zvířat na bioplyn pro vaření a svícení. Bioplynárna přináší spoustu výhod pro mě, ale i pro moje děti. Už nemusí sbírat dřevo a mají čas na studium. Moje dcera pokračuje ve studiu v hlavním městě Phnom Penhu. Bioplyn přinesl víc výhod mým dětem než mě. V Kambodži vzniká tisíce bioplynáren ročně i díky společnosti Člověk v tísni a dotacím z České rozvojové agentury. Ta dlouhodobě podporuje obnovitelné zdroje energie. Životní prostředí obecně bylo vždy nosným tématem zahraniční rozvojové spolupráce a zůstává jim i nadále. Co se týká klimatických změn, tak pochopitelně se také snažíme, aby naše projekty odpovídaly mezinárodním standardům, mezinárodním závazkům. Myslím si, že co se týká opravdu té mladší části Evropské unie, tak tam Česká republika se asi nemusí za nic stydět. Bioplynárna může být propojená také s toaletou. I díky tomu se v Kambodži zlepšuje mnohdy nedostatečná hygiena a sanitace. Jednoduchý mechanismus funguje v podstatě jako lidský žaludek. Jednou strávený organický odpad se ale v podzemní nádrži znovu rozloží. Kromě bioplynu z něj tak vznikne ještě velmi účinné přírodní hnojivo. Farmář Kim San Hom si díky němu zdvojnásobil měsíční příjem z prodeje zeleniny. Předtím jsem používal kravskou mrvu, ale trvalo dlouho ji sebrat a zkompostovat. Navíc jí bylo méně. Hnojiva z bioplynárny mám dost na pěstování zeleniny na velké ploše. Kromě výhod pro majitele bioplynáren projekt rozvíjí také soukromý sektor. Farmáři se dozvědí o programu z reklamy. Peníze do začátku si mohou půjčit od ověřených mikrofinančních institucí a i díky České republice získají příspěvek. Když jsem začal stavět bioplynárny, neměl jsem jistou práci. Když nebyly zakázky, neměla moje rodina peníze. Dnes už mám pravidelné zaměstnání a vyšší příjmy. Naše životní podmínky jsou teď mnohem lepší. Product is based on the need of the farmer.
Produkt odpovídá potřebám farmářů a to je dobře z hlediska dlouhodobé udržitelnosti. Znamená to, že existuje potřeba rozvíjet soukromý sektor, zakládat soukromé firmy, které pak budou stavět bioplynárny a poskytovat servis. Společnost Člověk v tísni ve spolupráci s místní vládou, kromě poskytování dotací, také neformálně sdružuje majitele bioplynáren. Spolupráce s ostatními farmáři, kteří mají ty samé zájmy, může přinést každému z nich silnější vyjednávací pozici, třeba při vymáhání záručních služeb. Člověk v tísni rovněž podpořil všechna sdružení, aby si mohla založit v jejich komunitách drobné obchody s náhradními díly a zajistili si tak bezproblémový provoz jejich bioplynáren. V Kambodži zednické firmy zatím postavily asi 16 000 bioplynáren. Nejvíc z nich v provincii Takao, kde pracují také Češi. Udržitelná energie tak zlepšila živobytí tisícům lidí.